Dobrý den, vítám vás u druhého dílu podcastu Nupaky. Spolu se mnou je tady opět paní starostka Markéta Felsingerová. Ahoj. Ahoj, dobrý den. My, když jsme se loučili naposledy, tak jsme slibovali, že si příště posvítíme na školství. Takže pojďme svítit. Dneska teda téma školství, tak ať jsme tak trošičku v obraze, pojďme si říct, kolik se tady za posledních, dejme tomu 15 let, narodilo dětí v Nupakách. Tak, dětí mezi 0 a 15 roky je aktuálně přihlášených k trvalému pobytu 500 necelých, takže 500 dětí. Jaký rekordní rok máme? Jo, 2014 a 2016 bylo po 50, jinak je to o něco nižší. Tak mluvili jsme o školství. Já si myslím, že teďka je možná ta doba, kdy předškoláci a rodiče začínají pomalinku řešit, kam to dítko, jak se říká hezky česky, upíchnout, kam ho dostat, kam jít k zápisu. Jaká je spádová škola Nupak? Nupaky momentálně nemají spádovou školu. Nupaky měly spádovou školu v obci Průhonice. Až do poslední děti, které byly přijaté na základě spádovosti, byly letošní páťáci. A poté byla spádovost zrušena, a to z toho důvodu, že jí mělo v průhonické škole 6 obcí celkem, včetně Průhonic, a počet dětí v těchto obcích už převyšoval nabídku základní školy Průhonice, takže byli nuceni ten školský obvod vypovědět. No a jak to teda mají aktuálně Nupaky? Jak je zajišťovaná ta povinná školní docházka? Tak já bych možná začala tím, co se tehdy stalo, protože to řešil pan starosta Řezáč, měl z toho velké starosti, vím o tom, že o tom hodně mluvil a trápilo ho to. Tam vlastně se stalo to, že na podzim před Vánoci byl vypovězen školský obvod a 5 obcí muselo začít řešit, kam dají děti, což byly Dobřejovice, Modletice, Heřink, Popovičky a Nupaky. Došlo to až na krajský úřad, který je v případě, že ty obce si to nezajistí sami, je povinen tedy určit spádovou školu. A tehdy to dopadlo tak, že Heřinku určili Čestlice, ale pouze tedy pro ten aktuální školní rok, a nikomu jinému neurčili, protože zase pokud někomu určí spádovou školu, tak musí mít kapacitu pro ten počet předškoláků, což třeba v těch jiných obcích nevyhovovalo, takže to dali to tehdy Heřinku. A Nupakám potom, protože pan starosta se bránil, tak dali základní školu v Sázavě, což je 40 kilometrů směrem jinam než na Prahu. Úplně jinam. Úplně jinam, takže vlastně to jako bylo takzvaně vlk se nažere, koza zůstane celá, nic to nevyřešilo, nikdo tam nešel k zápisu a řešilo se to tak, že zastupitelstvo uzavřelo smlouvy s několika jinými školami nebo jejich zřizovateli o tom, že vlastně nupacké děti budou přijímány přednostně před ostatními cizími dětmi, ale až po těch současných dětech, které do těch škol patří, a ty děti chodily do různých škol a prostě není to dobré pro kolektiv a nebyla to žádná jistota ani pro rodiče. Ale samozřejmě byli jsme za to rádi. A to trvalo 3 roky. A momentálně minulý rok se mi podařilo domluvit se s paní ředitelkou Průhonické školy a s panem starostou Průhonic, že Nupaky budou partnerem pro obec Průhonice, co se týče školní docházky, v tom, že po jejich dětech budou přijímány do základní školy Průhonice nupacké děti výměnou za úplatu příspěvek na neinvestiční výdaje žáků a dále příspěvek za přijaté prvňáky, aby škola mohla třeba udělat novou učebnu nebo nějaké nové investice, protože v Nupakách je hodně dětí, pro ně je to taky určitá jistota a takhle to pěkně může fungovat. A letošní prvňáci, co tam jsou, už jsou přijatí na základě této dohody. Takže loni se všechny děti, které měly zájem, protože některé zájem nemají, někteří rodiče si hledají školu sami, třeba nějakou anglickou nebo prostě v místě třeba pracoviště a tak dále, nebo nějakou alternativní školu. Takže všechny děti, které měly zájem, byly přijaty do Průhonic a do Čestlic. Do Čestlic byly přijaty 3 děti a do Průhonic 21. A takže to krásně vyšlo takhle. Záleží třeba na tom, z jaké školky to dítě jde? Ne, teď už ne.
Když mluvím o školce, tak mateřská škola Klubíčko, tam je to jak? Já si pamatuju, že bylo hodně těžké tam to dítě dostat. Ano, tak mateřská škola Klubíčko funguje 15 let. Z začátku byla jednotřídní, takže tam byla kapacita nižší. Následně po 7 letech fungování se z ní stala trojtřídní mateřská škola, kde tady jsou 3 třídy podle věku. A pamatuju si, že zhruba před těmi 8 lety, když byly děti ročníky 2013, 14, 15, byly silné hodně. Takže třeba děti, které jsou momentálně ve 4. třídě, se některý dostali až ve 4 letech do školky. Byl to problém. Momentálně tam jsou i 2leté děti, několik 2letých dětí tam je, takže na všechny děti s trvalým pobytem v Nupakách se dostane. Ty, co byly u zápisu, někteří opět si vyberou jinou mateřskou školu dle svého výběru, ale ty, co tam byly, tak se dostali všechny plus teda i 2leté děti. Takže školkáčci směle do Nupák, předškoláci směle do Průhonic. Současní předškoláci směle do Průhonic. Přesně tak, Já jsem zaregistrovala někdy minulý rok diskuzi na sociálních sítích, kde se mluvilo o tom, že Nupaky přispívají na lítačku pro děti. Platí to pořád? Jo, to platí, to vlastně schválilo zastupitelstvo do rozpočtu pro rok 2024 a to tak, že se zastupitelé dohodli, že chtějí podpořit děti, které věkově odpovídají dětem, které plní povinnou školní docházku základní, tedy mezi 6 a 15 lety. A těmto dětem se hradí náklady na pořízení 10měsíčního kuponu lítačky na tady to pásmo příměstské, protože v Praze to je zdarma. A vlastně byly to tedy náklady pro rok 2024 a teď se schválilo to samé pro rok 2025. Tak co mám jako rodič teda udělat, pokud bych tohle chtěla získat? Za prvé, dítě by mělo mít trvalý pobyt v obci Nupaky a být tedy narozené v tom požadovaném rozmezí, to znamená pro rok 2024 2009 nejstarší děti a pro rok 2025 nejstarší děti 2010, které tedy v tom roce 2025 dovrší 15 let. No a potom na obecním úřadě vyplnit žádost a na základě té žádosti tu tedy musí podepsat zákonný zástupce a potom už může buď zákonný zástupce nebo dítě přinést kupon. Kupon je třeba napřed zakoupit a pak na základě toho je proplacena ta hodnota až do maximální výše 1575 korun, což je tedy cena za 10měsíční kupon. Není potřeba mít ten 10měsíční kupon, je možné mít jakékoliv množství a kombinaci kuponů, ale budou vyplaceny do výše, kterou jsem říkala, a musí být platné ty kupony pro ten daný rok. Takže třeba když někdo kupuje od září do června na školní rok, tak je mu vyplaceno pro ten daný rok září až prosinec a pro ten další leden až červen. Musí se to rozdělit. Jo. Hodně se teďka řeší aplikace, že jo? Člověk má lítačku v mobilu, nebo tak i to stačí jako doklad. Jo, je potřeba prostě prokázat, že byl zakoupený kupon pro to dítě. My si nenecháváme žádný účtenky, nic. Stačí, když ten rodič to prokáže a my si to zaznamenáme a proplatí se to. No. Tak jo, je něco, co jsme chtěli říct ke školství a co jsme neřekli? Já přemýšlím, ještě docela zajímavé, mám ráda čísla, tak třeba kolik aktuálně dětí z Nupak chodí do školy v Čestlicích a školy v Průhonicích. Máš to spočítané. Jo, to jsem se připravila. Takže škola v Průhonicích má kapacitu 594 žáků, tedy 600, a chodí tam nupackých necelých 200, takže 1/3. A v Česlicích je kapacita zase 200 a chodí tam necelých 40 aktuálně, takže 1/5 dětí je z Nupak. No tak jo. Tak školství jsme pokryli, na co se vrhneme příště? Marky. No a nejbližší díl bude s místostarostou panem Tomášem Tůmou, který bude povídat o tom, co se v Nupakách událo za stavební akce a které nejbližší stavební akce nás čekají. Tak to jsem zvědavá. A potom bychom mohli se pobavit taky o rozpočtu, protože bude nový rok, bude rozpočet na rok 2025
A taky bych vás všechny velmi ráda pozvala po novém roce, v lednu nebo v únoru, to ještě bude avizováno na webových stránkách a na Facebooku, a bude v společenském centru ve velkém sále prezentace dosavadních výsledků územní studie, kterou provádí architekti na základě našeho zadání. Je to územní studie rozvoje obce Nupaky a tam budou prezentovány například výsledky dotazníkového šetření, které probíhalo na podzim, a další výsledky jejich dosavadní práce. Není to zatím součást žádného schvalovacího řízení, je to prostě jenom prezentace pro veřejnost a lidé se budou moci vyjádřit k tomu, co uslyší. Markéta Felsingerová byla dneska se mnou, paní starostka, a příště teda místostarosta Tomáš Tuma. Tak díky moc, že jste s námi byli i u druhého dílu podcastu Nupaky. Naschledanou.